To mi nedáš ani den? Ani jeden den na vejšce? Omlouvám se, ale ukradli nám poslední úlonek Praiskry. Ukradli kdo? Deceptikoni? Na žádost vaší vlády jsme ho svěřili pod ochranu lidí. Ale já jsem tu, abych ti pomohl, Seme. Nedáš mi ani deň. Ani jeden deň na výške. Prepáč mi, Sam, ale posledný fragment Praiskry ukradli. Ukradli ho Deceptikoni? Na žiadosť vašej vlády sme ho zverili do ochrany ľuďom. Ale dnes som prišiel za tebou. Protože vaši vůdci myslí, že jsme na vás přivolali pomstu. Možná mají pravdu. A proto je musí nějaký člověk přesvědčit o naší vzájemné důvěře. Tohle není moje válka. Zatím ne. Ale bojím se, že brzy bude. Vaši vodcovia veria, že tvojej planéte prinášame skazu. Možno je to tak. Preto im iný človek musí pripomenúť, aká dôvera nás spája. To nie je moja vina. Zatiaľ. Ale to sa čoskoro zmení. Váš svět nesmí potkat stejný osud jako Cybertron. Mnoho zmařených generací. Optime, rád bych ti pomohl, fakt. Ale já nejsem žádnej velvyslanec. Jsem jen kluk, co má normální problémy. Jsem tam, kde mám být. Je mi líto. Tvoj svet nesmie mať rovnaký osud ako Cybertron. Toľko stratených generácií. Ja viem a ja chcem ti pomôcť, vážne. Ale nie som hovorca pozemšťanov. Som iba obyčajný chalan. A robím to, čo mám. Prepáč, ja... Opravdu. Seme, v okamžiku rozhodnutí nám osud málo kdy napoví. Jsi Optimus Prime. Nepotřebuješ mě. Potřebujeme tě víc, než si myslíš. Musím ísť. Sam, osud nás len zriedka vyzýva k tomu, o čo stojíme. Si Optimus Prime. Zvládneš to. Omyl. Teraz ťa potrebujeme.